Areál základní školy v Bochově se rozrostl o další prvky pro sport a volný čas. Zdejší sportoviště prošlo v roce 2019 nákladnou rekonstrukcí, kdy za 11 milionů korun vzniklo zázemí pro míčové sporty, 200-metrový běžecký ovál a prostor pro atletické disciplíny s doskočištěm. Součástí bylo také workoutové hřiště. To vše letos doplnili další atrakce pro děti i dospělé. Na jaře letošního roku byl sportovní areál u základní školy v Bochově doplněn o nové cvičební fitness prvky a dva nové prvky pro děti. Nové fitness prvky slouží jako venkovní posilovna a sportovní nadšenci si zde mohou protáhnout celé tělo vlastní vahou. Pro děti byla vybudována takzvaná lanová stezka pro odvážné a dřevěný prolézací osmiúhelník. Hřiště je také doplněno o novou naučnou tabuli a lavičky. Fitness hřiště s herními prvky a fit prvky za 1,4 milionu korun jsou součástí projektu s názvem Pro mládež z města Bochov, který je ze 70% financován ze státního rozpočtu v rámci programu Podpory a obnovy rozvoje venkova Ministerstva pro místní rozvoj České republiky. Zbytek zaplatilo město Bochov. Bochovská základní škola je spádovou pro zhruba 20 osad a obcí v okolí a hřiště funguje jako školní. Celý areál se využívá i samozřejmě v rámci výuky tělesné výchovy tady na základní škole v Bochově. Ty nové sportovní fit prvky tak můžou využít jak děti, tak dospělí nebo dospívající a máme zde i několik hřišťátek, které využijí i děti. V komplexu se také nachází další místa pro posezení a trávení volného času. Nechybí ani antukové hřiště na tenis a nohejbal. Antukové hřiště se bude připravovat na letošní sezónu a sportovci celého Bochovska ho budou moct využívat hojně. Všechna sportoviště mají také dopadové plochy z měkkého materiálu pro zvýšení bezpečnosti.